Dobrý den, milí diváci, zdraví vás Mike ze CGS již u šesté části minisérie o upgradeu mého počítače. A původně jsem si myslel, že tohle bude poslední část, kde vám ukážu, jak finálně můj počítač funguje, co vše se na něm vlastně teda změnilo, ale jak můžete vidět, můj počítač opět je částečně rozebrán. Proč je částečně rozebrán? No, ti z vás, co jste sledovali například poslední livestream, kde jsem se i právě omlouval účastníkům sobotní party game, nebo poslední party game na Armu 3, proč jsem tam po většinu party game nebyl, tak víte, že mi bohužel asi po půl hodině mé účastí na té party game v počítači vypověděla službu pumpa. Víte, všechno bylo krásné, zapl jsem Armu, měl jsem FPSka jako nikdy, přebral jsem velení své pěchotní čety, začali jsme zrovna něco dobývat, no a z mých nádherných 70 FPS, což je na poměry Army 3 v Natanoe, v té vlastně bujné vegetaci, co tam je, dost dobrý. A najednou z těch 70 FPS teda bylo 60, 50, 40, 20, 10, to už jsem se snažil altabovat. Potom se mi povedlo altabnout, když už jsem měl jen 1 FPS, to už jsem viděl, že teplota grafické karty se začíná dostávat k 80 stupňům Celsia, předtím běžela na krásných třeba, já nevím, tam myslím při zátěži jsem se dostal nějakých 42 stupňů, úplně krása. To samý potom i procesor, taky jádra nešly přes 50 stupňů Celsia, prostě všechno nádherné. No a v tu samou chvíli, co grafika už se blížila k 80 na čipu, tak procesor měl 105 a počítač chcípnul. Takže jsem se musel ostatním teda účastníkům omluvit, že té party game se účastnit nebudu, rychle jsem si tu nahodil noťas, napsal jsem jim prostě do chatu co a jak. No a začal jsem řešit teda co s počítačem je a samozřejmě velice rychle jsem identifikoval, že nejde pumpa. Pumpu jsem odpojil, zapojil, protože jsem chtěl, aby se počítač i schladil, protože já jsem se v tu chvíli bál, aby ten procesor se nepoškodil tím teplem, protože v tu chvíli, když se ten počítač vypl, tak měl ten procesor kolem 105 stupňů Celsia a nebylo co by tu teplotu z něj odvádělo v tu chvíli, protože ta kapalina v tom bloku vstála. Jak už jsme si říkali v jednom z těch předchozích vstupů, pokud se ta kapalina zastaví v tom vodním okruhu, tak se ty komponenty extrémně rychle přehřejou, protože samotné ty bloky, na rozdíl od nějakých normálních, tady nikde zrovna asi nemám po ruce žádný chladič procesoru, ale ten má aspoň velkou masu nějakého kovu, což prostě vstřebá to teplo, že jo. Ale samotný ty bloky, ty tam mají samozřejmě nějakou měď, nějaký hliník na tom většinou, ale prostě ta masa je malá, takže když prostě ta voda tam přestane cirkulovat, tak prostě ende. No, takže já jsem se samozřejmě snažil co nejrychleji tu pumpu nahodit, aby teda se to ochladilo, aby se ten okruh aspoň trochu se rozjel, ale pumpa vůbec nechtěla startovat, jenom jsem vždycky slyšel, jak v ní párkrát cvaklo a to bylo všechno. Snažila se vždycky nastartovat, roztočit, ale neroztočila se. No, což bylo divné, předtím teda hodinu jela úplně normální, otáčky byly v pohodě, po zvuku bylo všechno v pohodě, ale potom teda během té party game asi v tu nejhorší chvíli se prostě rozhodla vypovědět službu. Tu pumpu se mi nepodařilo rozjet, já už jsem ji jednou rozebral, díval jsem se i dovnitř, jestli tam není nějaký jenom malý problém, jestli se tam nedostal nakonec přece jenom nějaký bordel, nějaká nečistota z toho okruhu, která se mi třeba nepovedla vyčistit, že se tam mohlo něco uvolnit a mohlo se to nějak zadřít, ale nic takového jsem prostě nenašel. No a rovnou jsem teda si musel pořídit novou pumpu, protože na tuhle prostě už není spoleh a mít ji v počítači, který mají s tou cenou opravdu by nebylo rozumné. Takže po týdnu mi teďka konečně přišla nová pumpa. A v tomhletom videu my si teda srovnáme, jinak tahle ta pumpa ještě s tím výchozím topem, s tím vrchem, my si teda srovnáme, jak vypadá ta nová nepoužívaná pumpa zevnitř s tou mojí 5 let používanou. Zkusíme mezi sebou i prohodit rotory mezi těma pumpama, aby jsme teda zjistili, jak se bude chovat ten starý rotor v té nové a opráceně ten nový rotor v té staré. A snad teda se dozvíme, co se s touhletou pumpou stalo. Já jsem ji zatím jenom teda zkoušel teda vevnitř se prohlídnout, nějak jako vyčistit, ale stejně jako moc se jí startovat nechtělo. Mám takový dojem, že je tam trochu problém s odporem možná, což si teďka nejlépe srovnáme s tou novou pumpou, která mi právě před pár hodinama došla, takže se na to juknem. Že přece jenom ten magnet, ten rotor se tam točí tak nějak jako možná s větším odporem, než by měl být. Nebo možná je problém i ve statoru. Vlastně v těch magnetech, které vytváří to magnetické pole, aby se to točilo, protože jsem naměřil tam docela zajímavé odchylky v odběru elektrické energie, lítal odběr někde mezi 0,4 ampéry a 0,45, což by jako teoreticky nemělo, mělo by to být, když už ta pumpa najede na ty stabilní otáčky, poměrně stabilní,
A navíc ta pumpa prostě měla problémy se vůbec roztočit, my se teďka na to můžeme podívat. Já jsem si tady samozřejmě k tomu už připravil více kamer, ať to tady můžu dělat aspoň trošku poloprofesionálně. Takže tady teďka máme GoPro a já vám teďka tady tu pumpu zapojím, abyste jenom teda slyšeli, co ona dělá. Takže cvak. Wow, ok, teď se roztočila. Jo. Ale slyšíte, že si trošku pohnu, že už to není úplně dobrý. Nicméně ta pumpa by v žádném případě neměla jít na prázdno, tam by měla být kapalina, takže nějaký ty zvuky, co jste teďka slyšeli, možná byly způsobený spíš tím, že tam není ta kapalina, po který by to mělo klouzat. Pojďme se teda podívat dovnitř, ať už se nezdržujeme. Je zajímavý, že tady pro video vám vůbec nastartovala, protože předtím se jí vůbec nechtělo ani roztočit, jo, takže zajímavý. Takže když to teďka rozděláme, tak můžete vidět, že vlastně tady ten rotor teda, který jsme si už ukazovali v tom čtvrtém stupu, zkusíme to ještě jednou zapnout. Já jsem to zkoušel i takhle, totiž na volno zapnout a taky mi nechtěla startovat. A teďka samozřejmě, když to natáčím, tak najednou, uj, pumpa funguje. To je zajímavý. Teďka teda se tomu chce roztáčet, interesantní. Moje hlavní podezření, proč ta pumpa, nicméně, kdyby byla pod kapalinou, nechali ji třeba 10 minut se točit, tak si myslím, že by se zase jako v vozovkách zadřela nebo zastavila, což se mi přesně stalo při té party game, si myslím. Jo, ta pumpa opravdu chcípla, ona se zastavila. Já si myslím, že možná tohle to je nějaký keramický nebo skleněný, já nevím, z čeho to přesně je vytvořený. Tady tahle ta čepička, na které vlastně tady tohle to sedí a točí se na tom, tak možná už je přece jenom za ty roky nějaká ohoblovaná, nebo tady vnitřek je už nějaký prostě za ty roky poškozený. A vytváří to tady odpor, co by být neměl, protože tady jinde, nikde, žádný problémy nejsou, jo, tady opravdu je to dokonalé hladký všude, nacházím tam absolutně žádný problém, proč by se to tam nemělo točit. A když s tím zkouším takhle jako to roztočit ručně, tak taky jako žádný nějaký velký s odporem problémy tam nejsou, nebo když s tím takhle různě točím do stran. Prostě podle mě to tam klouže docela dobře, ale možná opravdu přece jenom už se to tady trošičku víc opotřebilo, než by bylo vhodné. Tak já to ještě pro úplnou názornost vyndám i z té spodní krabičky, ať vidíme i ten stator, protože já mám dojem, že i ten stator teda, no tady vidíte ty cívky, jsou vlastně omotané kolem toho do několika těch fází, které postupně vlastně mění to magnetické pole a roztáčí to teda, jo. Tak já mám dojem, že možná i tady nějaká ta elektronika teda úplně už nedělá, co by měla, protože říkám, ty výkyvy toho odběru už poukazovali na nějaké menší problémy s tím minimálně. Přemýšlel jsem, jestli se mi třeba i tady, když jsem to rozebíral, tady někde nespojili ty kabely, jo. Vidíte, že ono to docela jako není problém, aby se to dotklo, jo, jestli se to někde nešlo ke zkratu nebo prostě něčemu takovému, ale ne, nedotýkalo se to, když jsem to rozebral, jo, je to dostatečně od sebe, takže v tom problém taky nebyl. No, takže takhle pumpa, která fungovala roky bez problémů, tak v novém počítači po hodině teda vypověděla službu, po půl hodině, co byla ta party game přesněji, a trošku mi teda zkomplikovala můj život. Pojďme se teďka podívat teda na tu novou pumpu, tady já už jsem si předuvolnil šroubky, abych se tady tím nezdržoval. Dovnitř jsem se ještě nekoukal pro srovnání, to ještě vůbec nebyl čas. Takže tady tohlento vyndáme, jinak je to úplně ta stejná pumpa, jako jsem měl předtím. Neměl jsem důvod kupovat žádnou jinou, navíc byla skladem, rozdíl od jiných, takže jsem opět pořídil tu DDC 1T plus po česku. Tak. Dobrý, takže sundáme, jinak tady je krabička od té původní pumpy. Jo, ten vlastně top její mám tady. Tohle byl ten originální top tady k té pumpě, já jsem právě ho nicméně nahradil tady tímhletím trošku lepším, protože mi to umožňovalo jednak nasadit tam správné velikosti fitinek, tohle to má nestandardní jakoby konce ve své podstatě a jsou zbytečně tenký, tady prostě
můžou být větší, ty výpustě a vpustě, když to tak řeknu velice neodborně. A zároveň tady ten top umožňuje právě, aby ta kapalina tam šla ze zhora nebo i z boku. Tady ten původní top to neumožňuje. Tak, nicméně, tady tenhle ten původní top teda hodíme tadyhle do krabičky spolu ze šroubky, jak se už se to tady nemotá. Tak, věci tady z původní pumpy necháme u sebe. No a teď se pojďme podívat na tu novou pumpu, jo? Takže tady, co se týká toho topu, tady není nic jako zvláštního. Tak, jak to vypadá zevnitř? Takže je zajímavý, že v tom je voda. Domnívám se, že je to voda, nebo možná nějaká kapalina. Jestli to nějak jako testovali a dali tam samozřejmě trochu kapaliny, aby se jim to netočilo na prázdno. Dávalo by to smysl, možná je to ale i nějaký mazání pro tu pumpu. Ale ne, zdá se to. I co jsem to zkusil na jazyk teďka velice rychle, zdá se to být normální vodou. Takže ta pumpa rozhodně chvíli běžela někde, asi pro test. A pojďme se nejdřív podívat teda na ty rotory. Samozřejmě se k sobě chtějí tulit. Ale když se podíváme na jejich povrch, já mám teďka co dělat, aby k sobě nechtěli moc, tak vypadají velice, velice podobně. Jo, nevidím nějaký mechanický rozdíly mezi nimi, nějaký poškození někde na tom starým, tady tohle je ten novej, tohle je ten starý, prostě nic. Když se takhle dívám tady dovnitř, tak tady je pravdou, že já na tom svým mám ještě trošku zbarvení tou kapalinou. Se omlouvám, že tady asi nemám úplně dokonalý nasvícení, ale lépe už to tady prostě bohužel neudělám. Tady v tomhletom to není obarvený. Takže tady je malinko ještě vidět na růžovělá barva tady v těch některých místech. Ale nic, co by nějak dřelo nebo nějak prostě po hmatu bylo poznatelné, že tam je nějaký rozdíl, ne? Je to na dotyk úplně stejný, takže v tomhletom nějaký rozdíly nenacházím. Vypadá to fakt jako totožně. Tak, pojďme se teďka podívat tady na to. Kromě toho, že teda v té nový je nějaká ta kapalina, tak i tady tenhle ten vršek jako vypadá od oka i na dotek úplně, úplně stejně jako v té mý. Opravdu nevidím absolutně žádný problém. Takže co se to sakra stalo s tou pumpou? Víte, já když jsem dělal ten čtvrtý vstup a ukazoval jsem právě vám, jak ta pumpa vlastně funguje a jak vypadá zevnitř, tak jsem si právě jako fakt říkal, že je v pohodě, že ji budu moc roky používat a nakonec se z toho vyklubal vlastně týdenní můj problém odkladu práce, obrovský prostě problém, že můj počítač nefungoval, jak měl novej, ten starý jsem si teda musel úplně zase dávat dohromady, což mě vzalo spoustu času a způsobilo to trošku nervozitu mojí, protože jsem měl jisté zakázky, které jsem potřeboval prostě plnit a kvůli tomu, že jsem neměl stroj, jsem prostě na tom nemohl dělat tak, jak jsem potřeboval. Takže opravdu netuším, co je s tou starou pumpou špatně. Protože zase, jak už jsem zmiňoval v tom videu čtvrtém, tyhle pumpy obvykle neumírají. Můžou vám umřít, když se zanesou a začne to tam právě poškozovat ty rotory, nebo opravdu může chcípnout ta elektronika dole, ale nevypadá to. Nevypadá to na nic z toho. Je to zvláštní. A teďka navíc pro to video, který vám točím, to vidíte, dám tam ten původní zase, že ještě ke všemu se to prostě roztáčí, což předtím vůbec nechtělo. Takže jako asi pumpa si dala, já nevím. No, pumpa si prostě dala jako na týden jako dovolenou a teďka jako už zase jako říká, hej, tak já zase fungovat budu, když už jsme u toho. Já nevím. Co jsem s tou pumpou zkoušel, bylo nalít do ní vodu, jenom trošku, aby právě běžela na vodě, vůbec se neroztočila. Sundal jsem ten top, vyčistil jsem to, vrátil jsem to tam, přišrouboval jsem to tam, bez vody, neroztočila se, s vodou, neroztočila se. Potom jsem měřil i právě ten odběr, ona se totiž ta pumpa roztočila, když jsem jí pomohl rukou. Jo, já jsem si to potom nechal takhle otevřený, trošku jsem si tam nalil vlastně vodičky, takovýho olejíčku spíš. A když jsem tomu pomohl rukou, tak už se roztočila ta pumpa. Ona se vždycky snažila nastartovat, vždycky to tak jako trošku se jako takhle, že jo,
Udělal tohle a nic. Tohle a nic. Tohle a nic. Já jsem si taky třeba myslel, že jedna ta fáze na nějaký ty cívce je vadná, jo? Že tam třeba nefunguje to magnetický pole, jak by mělo, ale nakonec se ukázalo, že všechno to funguje. A když jsem tomu právě pomohl rukou, tak se to normálně roztočilo a už se to točilo, ale třeba za minutu, za dvě, když jsem tam dal kapalinu, se to zase zastavilo. Takže v tuhle chvíli absolutně netuším, co je za problém. Ještě zkusím schválně dát do týdlen, tý nový teda. Jo, ale tady je odpor úplně stejný. Ne, odpor je stejný. Úplně se to točí stejně. No. Inu, milí diváci, já nemám šajnu, co způsobilo tady ty problémy, ale v každém případě mám novou pumpu, která rozhodně půjde do počítače. Tohle bude moje záložní pumpa. A můžete se těšit na nějaký další videostup, kde teda doufám, že už si ukážeme finálně, jak vypadá počítač zapojený, spuštěný, ukážeme si i nějaký teda ty teploty v idlu, v defaultu, jak to vlastně všechno funguje. No a potom teda můžete už očekávat teda nějaká navazující videa, kde se vydám do tajů taktování a podíváme se, jak se teda změní výkon před a po. A samozřejmě ještě srovnáme výkon s tou původní sestavou, ale to už jsem vám říkal, jsem netušil, že se to ještě protáhne o jedno video. Takže, co říci závěrem k podivnému chování mé staré pumpy? Odjela na dovolenou, ale už to vypadá, že se vrátila. Nicméně, její místo už přebere nová a stane se z ní teda rezervní. Takže teď už je to teda všechno, nechte v komentářích vědět, jestli máte nějaké podobné zkušenosti nebo případně nějaké otázky k čemukoliv, co se tu řešilo, a já se na vás teda budu těšit u další tvorby zde na CGS. Zatím za ně mějte pěkně a zdarec.